Krásný den, já vás vítám u dnešního vlogu a dnešní vlog bude takový speciální. Nebude to vlog z domu, ale já jedu zítra na akci z Kerastas do Budapeště, na kterou jsem byla pozvaná, jsem za to extrémně vděčná a už se na to moc těším, ale dneska ráno jsem byla běhat a v 7 hodin ráno jsem začala psát ještě diplomovou práci, protože jsem si řekla, že než odjedu na ty 3 dny z Kerastas, tak musím napsat minimálně 2-3 stránky do diplomové práce, abych uzavřela celou teoretickou část a potom si udělala takovou týdenní pauzu a mohla se vrhnout na tu praktickou, která už je konečně ta zábavná část. Já píšu téma, které mě extrémně baví a už se na tu praktickou tak těším a ta teoretická byla fakt za trest. Ale stop s diplomovou prací, nebudeme tady negativní. Mám nové nehty. Které vypadají takhle, jsou to takové klasiky, ale jsou třpitivé. Manžel přišel domů, říká, ukáž nehty, je takové perličkové. Říkám, že to jsou takové perličkové. A musím se zbalit a dneska ještě hlídám celý den svého bratra. Takže to mi to trošku komplikuje, ale protože jsem hodná sestra a chci pomoct pojí mamce jednou za uherskou dobu, takže dneska mám teda do divadla, takže já hlídám bráchu, bude tady až do večera. Tak já už jsem na cestě a už mám asi 2,5 hodiny za sebou, ještě mě čekají 2 hodiny a už budeme v Maďarsku, takže já jsem si teďka udělala takovou menší pauzu, zastavila jsem tady na benzínce a dala jsem si nějaké jídlo. Já mám s sebou dneska ještě krabičky, takže tady mám ještě svačinu, ale dala jsem si oběd a dopolední svačinku. Poslouchám teda podcasty, protože je už to dlouhé, jo? Já jsem snad nejdále řídila asi 3 hodiny a už na sobě pociťuju, že už to je dlouho a tak poslouchám ještě The Wellness podcast. Takže já si dám tady brýle a nastartuju a jedem. Poslechnu si tady tento podcast. What is love if anymore? And you came to me like a bird to the breeze. Jsem na pokoji, to tady je úplně nádherné, vám to za chviličku ukážu. Je to asi ten jeden z těch nejkrásnějších pokojů, kde jsem kdy byla, fakt. Jsem vděčná, že tady můžu být, je to úplně překrásné. Mám tady i nějaké produkty od Kerastas nachystané jako takovou pozornost. A je tahle čokoláda. Já mám strašnou chuť na něco dobrého, takže jdem to ochutnat. Tady tohle je nějaký koník. Tady tohle je můj úplně první takový brand trip, na kterém jsem a já vůbec nedokážu uvěřit vlastním očím, že několik let zpátky, já si to úplně vybavuju, když jsem svojí mamce kradla z poličky takový Kerastas, já nevím, jestli se tohle ještě prodává, ale byl to takový Kerastas, právě balzám před fénováním na poškozené konečky a tady tyhle věci a ona mi říkala, neber mi to, to je na moje vlasy, to jsem dostala a to mě bylo třeba tak 18, 19 a dneska jsem tady s Kerastas jako ambasador, takže já jsem za to extrémně vděčná. Tak půjdeme na to, já vám ukážu, jak to tady vypadá a v 16.30 máme se všema holkama sraz a půjdeme se podívat tady někde do hotelu a večer nás čeká taková seznamovací večeře. A máme docela takový nabitý program. Je tady i nějaký volný čas, určitě se půjdu podívat zítra do města. Já jsem nikdy v Budapešti nebyla a vlastně jsem ani nevěděla, že Maďarsko není zas tak daleko autem z Ostravy a vlastně ani podle mě z Prahy, já nevím, jak dlouho holky jeli, ale byla jsem překvapená, že to fakt bylo třeba 4 hodiny a 3 čtvrtě. Thank you.
věc. Víte, jak je takový ten trend teďka na TikToku, jak všichni dělají sociální sítě, jsou fake, dělám tady tohle a tohle, já nevím přesně, jak to je, ale jsem taková a taková, dělám tohle a tohle a tohle mě na mě vlastně jakoby mrzí, tak já si poslední dobou prostě říkám, častokrát tam vidím něco s přátelstvím a takhle a já tam jsem vždycky taková jakože upřímná a nevím proč, ale poslední dobou mi přijde, že jak toho mám hodně a vůbec nic nestíhám a jediné, co vlastně poslední dobou stíhám, je fakt úplně jako takový ten můj nejmenší okruh mých kamarádek a mého manžela a nějak se snažím jako rodinu a takhle. A prostě mi přijde, že poslední dobou jsem úplně taková jako blbá kamarádka, jakože jsem prostě špatná kamarádka, protože zaprvé já jsem typ člověka, kterému trvá 3 dny, než někomu odpoví, jako minimálně. A pak já vždycky řeknu, že na to odpovím, pak zapomenu. Chtěla bych tohle zlepšit, když jsem si říkala, že tento rok zlepším to odepisování, ale nějak se mi to vůbec nedaří a tak jsem vám chtěla říct, že tady tohle, nevím, proč vám to říkám, ale budu se na to snažit pracovat, ale já doufám, že až dodělám tu školu, že aspoň jednu věc vypustím z té hlavy pryč a že toho budu mít trošku méně a budu se moc věnovat více svým kamarádkám a blízkým, ale dělám prostě maximum, ale takhle mi to občas přijde, že prostě nevím. Teď jsem se na to vzpomněla, protože jsem volala s kamarádkou, říkala jsem si, že ji zavolám a mám dobalenou, půjdu se nachystat a vyrazím tady za holkama. Tohle je outfit na nějaké ty drinky, nebo kde teďka jdeme, nevím vůbec, co to bude. Vezmu si tady tohle Skims body, a k tomu kalhoty ze Zary, pásek a tady tohle sáčko, které si dám takhle na sebe. K tomu si vezmu tady tuhle kabelečku, kde si dám vás a sundám si vlasy. A tohle je outfit číslo 1 na dnešek. A tak my už jsme tady, já jsem tady s Valčou. A jsme v takovém apartma, kde se asi dá ubytovat jako normálně, ale my tady bohužel nebudeme. A je to tady úplně nádherné, vám to ukážu. Já jsem teďka dorazila na pokoj a seznámila jsem se se všema holkama, je to tady úplně super a teďka se jenom převleču, dám si trošku jiný outfit a půjdu na večeři, na kterou se strašně těším, mám docela hlad, takže změníme outfit a si dám asi ty šaty. Dám si ty černé šaty ze zadu. Vezmu tady tyhle. Takže já se jdu převléct a nevím, jestli si k tomu mám vzít černé silonky, anebo vypadají ty šaty. Posteli a půjdu spát, já jsem vůbec už nestihla nic po té večeři nahrát. My jsme si ještě povídali s Valčou a zítra nepůjdu asi. Chtěla jsem zkusit tady, jaký mají gym, ale zítra asi nepůjdu, protože už je skoro 1 hodina ráno a já jsem asi už od 10:30 na pokoji, ale ještě jsem stříhala nějaké videa a prostě připravovala nějaké věci. Takže jdu spát až teďka, takže budu stávat asi ráno později. Takže dobrou noc a já se na vás těším zítra. Mm.
další den, já si jdu teďka udělat, nebo už si dělám skincare a za chviličku máme sraz na snídani a potom začneme náš den. Já jsem spala 5 hodin, protože jsem šla spát v 1 ráno, protože jsem stříhala ještě nějaké videa. Tady je úplně nádherné a připadá mi to tady trošku jako v Paříži. A pak je to tady hezké, nebo taková Paříž zkombinovaná s Vídní. Šli do salonu Kerasta, zde nás čekal takový rituál s novou řadou premiér, kterou si můžete udělat i u nás v Česku a na Slovensku, takže po této řadě moje vlasy vypadaly takhle. Paní kadeřnice potom ještě použila tady tuhle kulmu, kterou já teda osobně nepoužívám, ale ty vlny z ní byly opravdu nádherné. Tak já jsem se namalovala, že si dám nějakou rtěnku, dala jsem si trošku stíny, to nejdá si úplně vidět a čekám na Valču, až tady přijde a společně se ještě oblečem. Já už tady do mojí kabelečky, takové plesové, která je ze Stradivaria, tak si tady chystám svůj dalekohled, abych něco viděla na té opeře. Jo, já jsem nevěděla, že teď mi to došlo, že tohle je vlastně na to, abychom něco viděli. Takže mám tady dalekohled, rtěnku a vezmu si tam telefon a to je asi všechno, co potřebuju s sebou, jsem úplně špinavá. Teďka si dám ty šaty. My jsme teďka na večeři, po 4hodinové opeře. Ale to moc hezký. Předkrm. Jsou tady 4 vidličky. Vím, jak já jsem neměla žádnou školu stolování. Nevím, jak se to jí. No, já dneska jedu domů, ale ještě tady mám pár hodin dopoledne, které můžu nějak hezky strávit. A já jsem si říkala, co bych mohla dělat a
To bych nebyla já, kdybych nevyzkoušela gym a wellness, nebo co tady mají, nevím úplně přesně, ale co kdybychom šli teďka na chviličku do fitka podívat se, jak to tam vypadá, můžeme třeba tam být 20 minut a chvilku si zacvičit. Už jsem si zašla jenom na snídani a vyrazila jsem domů, takže vám moc děkuji za zhlédnutí tady tohoto videa a mějte se krásně.